jsme se vlastně učili, jak udělat první pomoc při autonehodě, jak vlastně si zajistit vlastní bezpečí a jak máme manipulovat s těmi zraněními a tak. Dneska na dnešní odpoledne jsme nevěděli, co nás čeká, ale tak trošku jsme tušili. Nejvíce mi líbilo, že jsme byli ve skupinkách a že jsme měli odpoledne takovou protizáchranu lidí. Vlastně velká simulace, což byla srážka auta a motorkáře. A plus tam byl ještě jeden vlastně chodec, který šel kolem a nějak spadl a rozřezal si ruku o střepy. Auto se nacházelo na silnici, když jsme tam přibíhali a motorka ta ležela vlastně u kraje, vedla ní vlastně ta motorkářka. Tak pevně jsem mu jako sundala helmu, protože jsem měla pocit, že nedýchá. A když jsem zaklonila hlavu, tak dýchal. My jsme k ní přišli, nějak jsme ji moc neoslovovali, aby kdyby něco měla s krční páteří, aby se s ní nějak nehybla. A přišli jsme k ní, zafixovali jsme jí tu hlavu a pomalu jsme na ní začali mluvit a vysvětlovat jí vlastně, co se stalo. Tak jako první, tak jsem viděla samozřejmě auto, ze kterého šel ten jako kouř nebo ten dým. A potom jsem viděla paní, která vlastně krvácela z ruky a strašně křičela o pomoc a byla taková jako v šoku a hysterická. Pořád říkala, jak se bojí, že třeba umře a tak, a bylo to fakt hodně těžké. Možná jsme trochu později zavolali záchranku, ale všechny lidi by nám přežili. Mě bavily úplně všechny simulace, a ale jako ta krev byla dobrá. Určitě jsem se dozvěděla něco nového, jak třeba lépe kontrolovat dýchání při bezvědomí a nějaký zase jiný zkušenosti třeba u krvácení. Tady jsem si poprvé zkoušela na těch figurínách jako resuscitovat. Moje vysvětlené povolání je buď to zdravotnický záchranář, anebo lékař. No, myslím si teda, že jsme jako hodně spolupracovali, že se nám to docela povedlo.